Ahoj lidi, že 6. prosince je sobota, to znamená 6. okénko v adventním kalendáři, tak se jdeme podívat. V předchozích 5 dnech bylo tohle. A začneme klasicky Kinder. Tady. Chocobons. Ježíš, tak to si dám. Chocobons. To schvaluju. Dobře. A jdem na Essence. A tady je 6, mám pocit, že tam bude tvářenka nebo tak něco. A jdem si to otevřít. Já vím, co to je. Vidím, pana Boha, Ježiši. Lip balm. Já vám to vysvětlím, počkejte chvíli. Lidi, vypadá to teda takhle. Lip balm. A dějte, ono to je prostě nartis. To může říkat taky to. Já to miluju. Tak to vypadá. Tak jo. Vidíme se zítra. Mějte se nádherně. Pa, pa.